Vážení poslanci Státní dumy Ruské federace, obrací se na vás byzantský katolický patriarchát ohledně analýzy UNICEF. Předně je třeba vědět, že UNICEF dnes už nechrání děti, ale vede je k sebezničení. Tedy dopouští se plánovaných a systematických zločinů na dětech. 13. února 2012 UNICEF zveřejnil referát Analýza postavení dětí v Ruské federaci na cestě do společnosti rovných možností. UNICEF zavádí novou kategorii rodinné nezabezpečenosti. Nevztahuje se jen na peněžní příjem, ale na cokoliv, co subjektivně a tendenčně ohodnotí jak takzvanou deprivaci, to znamená jako nedostatek nějakého dobra či výhody. Skrze takzvanou metodu deprivace UNICEF prosazuje vedle služby mediace neboli udavačství a vedle probační služby, což je pirátství na dětech, další mechanismus juvenilní justice. Deprivace vyžaduje důslednou kontrolu každé rodiny podle neobjektivních měřítek s cílem brát děti z jakékoliv rodiny. Citace UNICEF. Dítě nemá možnost si účinně prosadit své zájmy v rodině, nejdříve mohou v rodině utrpět jeho zájmy. UNICEF uměle prezentuje rodiče jako hlupáky a tyrany. Dítě staví jako nejmoudřejší a nejzkušenější. Toto je totální ignorace reality, která vede k morální, duchovní a fyzické likvidaci dětí a bojkotuje jejich základní potřebu, kterou je zdravá výchova. Cílem UNICEF je způsobit dětem podle těchto instrukcí peklo na zemi i peklo po smrti. UNICEF zaměňuje termín rodina termínem domácí hospodářství. Je to pokus přeměnit rodinu pouze v ekonomickou strukturu, jakýsi podnik. UNICEF nepokládá rodinu za zázemí rodinných vztahů nejbližších lidí, jako jsou rodiče a děti, kteří žijí ve vzájemné lásce a rodičovské péči. Uměle se snaží vytvořit z rodiny jen jakýsi podnik, v němž pojem rodičovská láska, láska k rodičům, k sourozencům, obětavost, soucit, dobrota, nezištná pomoc už neexistují. Citace UNICEF. Podle zákona děti mohou vyjadřovat svůj názor ohledně adopce a péče o ně, a to už od nejranějšího věku.
Pracovníci UNICEF mají méně rozumu než 2leté dítě, které se učí mluvit. Dítě, když musí do nemocnice, stýská se mu a pláče za mámou. Největší ranou pro dítě je, když mu máma zemře a stane se sirotkem. Jaký je to nesmysl tvrdit, že malé dítě se může dobrovolně zříci svých rodičů a podle zákona si volit adopci. Toto je zločinná manipulace s dětmi. Citace UNICEF. Všechny děti mají mít nutnou informaci o svých právech, sexuálním rozvoji, antikoncepci a HIV, AIDS. Děti se vůbec nezajímají o pohlavní choroby ani o antikoncepci. Děti neznají sexuální život, ani jim nežijí. Pedofilie je trestný čin. Pod termínem práva je zde myšleno, že děti mají podle gender ideologie právo nechat se psychicky i fyzicky zmrzačit. Jde o takzvané právo na operaci změny pohlaví. Toto jsou nejtěžší zločiny proti lidskosti a proti dětem. Citace UNICEF. Dítě má toužit po vlastním příjmu. Kořen všeho zla je láska k penězům. Podle požadavků UNICEF musí rodiče dávat dětem podíl ze svého platu, jinak budou obviněni z ekonomického násilí na dítěti a dítě jim bude vzato. Peníze jsou však prostředkem k sebezničení dítěte, kupováním si narkotik, nečistých časopisů, hráním počítačových her a vůbec zločinností všeho druhu. UNICEF by dnes měl být odsouzen všemi národy jako zločinná organizace, která cílevědomě a systematicky ničí děti a vede je k zločinnosti a k sebelikvidaci. Citace UNICEF. Dát dětem možnost využívat masmédia proto, aby se mohli dělit svými postoji a názory. Dnes masmédia nekriticky a sugestivně podávají návody na zvrácenost, násilí, cynismus a dokonce satanismus. Je pokrytectvím tvrdit, že se pak děti mají dělit svými postoji a názory. Znamená to, že když jim nebyly podány žádné morální hodnoty, mají rozebírat a rozvíjet špínu
a zvrácenost, kterou v masmédiích viděli a přijali do duše? Kdyby někdo přemýšlel, jak nejefektivněji zničit děti a mládež, nepřišel by na to, co vymyslel UNICEF. Tyto lidé jsou buď cílevědomí zločinci, inspirováni samotným satanem, anebo jsou to totální blázni, kteří patří na nejtěžší oddělení psychiatrie. K tomuto závěru musí přijít každý rozumný člověk a stát, který by se řídil touto zločineckou ideologií, která je horší než fašismus, zničí sám sebe. Byzantský katolický patriarchát vybízí ruskou vládu, aby radikálně přerušila veškeré styky s UNICEF. Zločiny, které financoval UNICEF v ruském národě a přikryl je vznešenými a lidumilnými frázemi, musí být vyšetřeny a zločinci spravedlivě potrestáni. UNICEF se dopouští zločinů proti lidskosti a jako takový musí být odsouzen všemi národy. UNICEF je úzce spojen s juvenilní justicí a sociálními službami. Žádáme, aby na celém území Ruska byla zakázána juvenilní justice, která se maskuje za sociální služby. Žádáme, aby zločiny vykonané jimi na dětech byly vyšetřeny a potrestány.